tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u oltáře, což je léčivý výklad karet. Karty nás vlastně nasměřují do místa, kde děláme chybu a co tam můžeme trošičku změnit, aby se ty věci daly do procesu a aby se zaléčily. Je to takové vlastně opečování naší reality. A žijeme si každý ve své bublince, tak to je takové jemné pohlazení té naší bublinky a možná z toho něco pro sebe. A přijmete, možná ne, možná je pro vás důležité to letmé setkání s tou energií, tak uvidíte sami. Já bych tam ani nic neplánoval, jako v tom, že bych něco hledal a snažil se konkretizovat teď nějak svoji otázku. Spíš vemte to poselství, nechte ho přistoupit a uvidíte, kam vám do té bublinky vaší zapluje. A nechte to pracovat. Jo, třeba to za pár dní odejde z té bublinky a nic se nezmění. A nebo taky jo. Není to teď o tom, že bychom vědomě něco museli měnit a tak. Takže použiju karty jak nahoře, tak dole. Tak já si je tu zamíchám. No vydehla, tahle mi zůstala v ruce. Náruč matky, tak se pojďme na ní podívat. A vy se můžete koukat tady a já se tady budu na tu kartu ladit. Oddělenost osvobozuje, trucování jako klíč, velryba a náruč matky. Náruč matky je výsledek, to je něco, k čemu bychom se měli dobrat. Takže v podstatě je pro nás hodně léčivé, když si představíme, že jsme v náruči své matky, ať už jako malí, nebo když teď obejmeme svoji maminku, tak jako užít si ten pocit. Užít si ten pocit, že mě objímá. A pokud maminka nežije, tak si můžu představit, že mě chodí objímat třeba do snu. A nebo ráno, když se probudím a cítím úzkost, tak si jako udělám nádech na to a jdu na srdce a představím si, že vedle mě sedí maminka a že mě obejme. Oddělenost osvobozuje princip nahoře. To znamená, že se po nás tak nějak chce, abychom nelpěli na lidech a na situacích. Oddělenost osvobozuje znamená, že teď to není o tom se takhle styknout, takhle přilepit k někomu a držet se ho zuby nechty, ale je to o tom vydat se svojí vlastní cestou, i kdyby to mělo být úplně opačným směrem. Je to uvolnění všech pout, které nás k tomu druhému vážou. Vytvářím si tak bohatý program, abych neměl šanci na toho druhého jenom pomyslet. Možná, že ta připoutanost k tomu druhému tam je proto, že v té naší optice je hodně lásky, ale takové té zamilované, která nesouvisí s realitou toho druhého člověka a to trucování jako klíč, které je zmíněné dole, jako princip dole, to je něco, co žiju. A když spojím to, tu oddělenost osvobozuje, tedy tu radost hůry s tím, že můžu využít to trucování jako klíč, tak mě to dovede k něčemu většímu, což symbolizuje ta velryba. Velryba je nějaký potenciál. Je něco... A ještě mi říká ta velryba, je to moudrost. Je to starověká moudrost. Nějaká moudrost se ve mně může probudit. Vybavuje se mi teď, že jsem také živil určitý vztah svojí pozorností a pak bylo pro mě důležité jedno setkání, které mě pomyslně jako odstřelilo, oddělilo od toho druhého a přitom
to vzešlo jenom z mého vnímání. Ta druhá strana s tím neměla nic společného. Takže mě chodí u té karty, že je to váš samostatný proces, který se toho druhého nějak netýká. On vám může zprostředkovat nějakou informaci v realitě, která vás úplně vospinkne na druhou stranu vesmíru. Něco jako, že třeba řekne něco, co s vámi není úplně v souladu, ale když to bude říkat, vy to tak uslyšíte, on to tak vůbec nemusí myslet. A nebo může mít jiné motivy, proč to říká, ale vy to přečtete tím specifickým způsobem, který je pro vás léčivý, který vás vytáhne z té připoutanosti k němu, protože tam určitou částí své bytosti na něm jako parazitujete, když to řeknu. Zní to hrozně, ale tak jako vampíříte trošku. Jo, jako zakousnete se těma zoubkama, nebo možná jako pijavička, zakousnete se těma zoubkama a sajete, a sajete. A protože toužíte po té pozornosti toho druhého, po jeho energii, po jeho lásce. No a teď oddělenost osvobozuje. Když se podíváte na tu kartu, tak ona je chladná. Ona zobrazuje nějaké hlubiny oceánské a zároveň tam sněží. Takže to není jako teplá energie, která by mi udělala příjemný pocit. Ono to může být docela fičák. Jakože to může být, že si to jako stěží prodejchám. A nejtěžší na té kartě mi přijde i to, že já si připadám hloupě sám před sebou. Já si připadám sám před sebou, jako že se stydím sám před sebou, že jsem vůbec něco byl schopný takového vyprodukovat v tom svým příběhu. Jo, tu jednostrannost a trucování jako klíč může vypadat, že je to ospravedlněné, ale ono to je dost subjektivní v tomhle případě. A náruč matky, tam je potom jako taková ta následná péče. Jakože ta náruč matky řekne, ano, tak jsi udělal chybu, no to se stát může. I tak tě mám ráda. Jo, je to tahle energie, takže vlastně je potřeba nebýt k sobě jako pes. A že jsem udělal něco špatně, že jsem něco řekl. Úplně mi to chodí, tahle karta vlastně ve spojitosti s dnešníma messengerama, kdy člověk napíše něco a pošle to a teď ten druhej si to vyzvedne a už v tu chvíli, kdy on si to vyzvedává, tak já cítím, že to čte úplně jinak. Že vlastně moje slova jsou chápána jinak. A zároveň i slova toho druhého já chápu jinak. Je to jako kdyby ten druhý si to přečet, ale vlastně nedal nám žádnou zpětnou vazbu, jo? Nedal nám žádnou odpověď a my teď nevíme, co jsme udělali špatně. Nic, třeba zrovna jel tramvají, nebo třeba se zrovna ztratil ze signálu a třeba když vyjel do oblasti se signálem, tak už mu nepřišlo, že na to má odpovídat. Ale mě tam chodí, že ta oddělenost tam má přijít, že to je vlastně to léčivé, a že to trucování tam můžu mít, že mi to pomáhá, ale není to ospravedlňující trucování. Přijde něco většího, někdy, někde přijde něco většího, možná, není to, že tam máte razítko z vrchu, a možná se zúčastníte něčeho většího, nebo se stanete větším celkem. Ještě možná, že tak. A náruč matky to tak jako pěkně a ošetří. Ještě čekám, co mi k tomu přijde. Takže jo, do té dnešní doby mi to jako sedí. Jako z toho trucování se samozřejmě dostaneme, že jo? Že si uvědomíme, že trucujeme sami. Tak netrucujte dlouho. Je to trucování jenom k uvědomění, že se mám oddělit, ne proto, abych si tamto trucování držel dalších několik let a když uvidím toho člověka, abych se na něj pak zlobil, že jo. Tak jo, oddělte se a prožijte něco velkého, to vám přeju z celého svého srdce, no a my se uvidíme příště, pa pa pa.